Nazdar lidi, já vás zdravím všechny fanoušky TV5. A dneska si ukážeme další challenge. Nacházíme se na Kozíně. Na začátku videa potom uvidíte nějaké ukázky, jak jsme se tam měli, co jsme tam dělali. Ale zpátky k našemu challenge. Dneska si ukážeme jeden challenge. Kdo sní jako první, tenhle nanuk Píša. A ten, kdo sní jako poslední, bude muset snít tuhle chili papričku. Strašně. Jdeme na to. Teďka už ukážu naše soutěžící. To jsem já, tady Lenny, zdravím, Jakub, Kuba a Marek. Připravit, pozor, teď. To nejde rozdělat. A poslední by kornou. Takže okoštuje naši zelenou chili papričku. Dobře on. Nebyl masník je dobrý. To nevadí, to si... Počkej. No a vy jste si nemysleli, že jsem lama? Lenix. Ano, já Lenix, borec... Já Lenix, borec, si to dám s ním, takže tady máme chili papričku. Takže já to taky zkusím. Jak to taky zkusím, abych nebyl srap. To dáš, má. Trošku se nám to vymklo z ruky, Korny se trošku pozvracel a tady Lenix se polí. Takže doufáme, že se vám tenhle páteční challenge líbil. Čau.